Tak já mám teďka před sebou slečnu Kláru Varmužovou. Jsme na zámku v Miloticích, kde probíhá folklorní festival, ale my jsme teďka byli svědky pořadu, který uvidíme pak kousíčky ukázky na internetu, který svým způsobem tak folklorní nebyl. Řekněte, co to byl vlastně za pořad, který vy jste teďka vlastně tady připravila a v krásném provedení s účinkujícími vlastně předvedla. Ano, tak já bych na začátek představila všechny účinkující. Účinkoval tady se mnou dětský sbor z Dubňany, který vedu, a potom tady byli solisti na housle Jarek Panák, Hanka Bílková a ještě jejich kamarád z konzervatoře. A v podstatě pořad Zpěvy moravské byl jakoby zachycení lidové písně v klasické hudbě. Takže to byli sběratelé jako Leoš Janáček, Bohuslav Martinů nebo Antonín Dvořák, kteří v podstatě chodili v terénu a zhánili lidové písně a k těm potom psali doprovody v klasické formě. A řekněte mi, jak vás napadlo, že jste si řekla, přijdu s takovým pořadem, ale než mě to řeknete, tak řekněte o sobě pár slovíček. Odkud jste, jak jste se dostala k lidové písnice, vlastně k lidové muzice? A i vážné vlastně. Já pocházím ze Svatobořic Mistřína. Vystudovala jsem konzervatoř v Brně, operní zpěv a pokračovala jsem dál na JAMU. Tu jsem letos skončila bakalářem. A v podstatě je to rodinná tradice, protože máme rodinnou cymbálku, Varmužovu cymbálovou muziku, kde jsem zpívala od malička, takže jsem byla k lidové písni vedena od dětství. Samozřejmě Varmužovi velice známé příjmení, velice známý rod, ale řekněte mě, kopeře, že to není úplně obvyklé, aby zpěvačka lidových písniček, která vyrůstá v tom prostředí, šla na operu. Proč byste si řekla, zkusím operu a budete se jí věnovat, předpokládám, i dál? Já jsem hrála od malička na klavír, ale nebyla jsem na takové úrovni, abych mohla jít na konzervatoř, takže co jiného než zpívání. A opera, to vás tak jakoby bavilo, lákalo? Šla jsem do Brna na konzervatoř a tam bohužel žádný jiný obor než operní zpěv není, ale moc mě to baví a určitě se tomu chci věnovat i dál. Aha, a řekněte mě, teďka budete po takové škole teďka někde učit zpěv nebo chcete někde vystupovat? Řekněte mě, jaké máte plány a aby jsme třeba za 5 roků pak si řekli, co se z toho podařilo. Já už 7. rok učím na Zušce v Dubňanech právě zpěv a dětský sbor a od září nastupuju do filharmonického sboru do Brna k panu profesoru Fialovi. A těšíte se? Ano. Moc. Moc se těším. No a teďka řekněte o Zušce ještě v Dubňanech pár slovíček. Jak se tam daří vlastně vychovávat děti? To by mě zajímalo. Vím samozřejmě, že u nás na Slovácku jsou skvělé Zušky. Je úžasné, kolik dětí o ní má zájem, rodičů. Je to i u vás tak? Je to tak, můžeme si dokonce vybírat, protože tady je fakt velmi muzikální a zpěvní kraj, takže nemáme nouzi o žáky a jsou tady moc šikovní žáci a umísťují se na předních místech všech různých soutěží. Výborně. A teďka k tomu pořadu, proč jste si řekla, předvedu tady to, co jste teďka ukázala. Cítila jste, že bylo to dobré třeba do dramaturgie pořadu, nebo už jste se na to chystala delší dobu? Nebo třeba řekli, ježišmarja, potřebujeme zaplnit ještě nějaké místo. Kláro, nevíš, co bychom tam tak strčili. Co jste právě říkal. Právě s tímto nápadem přišel Michal Strýček, který měl domluvené kamarády Vernum z Brna, ale bohužel jim onemocněla solistka a tak na poslední chvilku poprosil mě, takže jsme s holkama nacvičovali program v podstatě během měsíce, nový program. Takže. A řekněte o těch holkách, co jsou to za holky? To jsou holky někde z Dubňana, z okolí, nebo různorodé, prostě věnují se, základní škola, nebo co by o nich šlo říct, jak dlouho se třeba scházejí? To jsou všechno holky, které jsou u nás na Zušce, všechny nespívají, některé chodí ke mně teda do zpěvu, ostatní na klavír a tak různě. A v podstatě ve 3. ročníku mají povinný buď sborový zpěv nebo nějakou jinou komorní hru. A jsou to holky, které si vybrali právě ten zpěv, takže tak se k tomu dostali. A ještě přeskočím k vám. Ano. A co vás ještě tak baví, kromě muziky, řekněte, čím tak žijete, na co se těšíte? Mohla bych vás pozvat třeba hned na další pořad, který začíná v 15:30, písně ze Svatobořic Mistřína, kde budu vystupovat právě s ženským sborem Rezetky ze Svatobořic Mistřína, který taky vedu. Aha, a to se přeslečete do kroje? Ano, teď si jdu rychle převlézt do kroje, abych to všechno si dělal. Dobře, tak jo, moc vám děkuju, hodně štěstí. Díky moc, děkuju, na shledanou.